Čau, zdravím vás na kanále Kryptomates z videa o novinkách ze světa kryptoměn. A dneska se podíváme v rychlosti na cenu Bitcoinu, na to, co si teda Elon Musk opravdu myslí o Bitcoinu a obecně o kryptoměnách, na Visu a její postoj ke kryptoměnám, na Indii a nové regulace ohledně kryptoměn a taky si zase zasoutěžíme o recovery seed. Tak to nezdržujme a pojďme rovnou na graf. A graf bitcoinu vypadá tak nějak všelijak. Je to určitě lepší, než to bylo předtím, než Elon Musk napsal bitcoin do svého bia na Twitteru, ale mezi tím se to taky dost zřítilo. Protože jak to bylo, tak my jsme se prostě klasicky pohybovali tady v tom trůhelníku a potom to teda Elon Musk ohlásil a vypumpoval to asi o 8000 dolarů nebo něco takového šíleného, ale už k tomu vlastně v tu chvíli přes ten víkend nic nepřidal, nějak to nekomentoval a vlastně všechno to tak trošku jako zase pominulo a vrátili jsme se dolů. Nicméně, my jsme se nevrátili zpátky do toho trůhelníku, kde bychom se jinak asi dál pohybovali a naopak ta horní hra na fungovala teďka jako krásný support, od kterého jsme se odrazili. Takže my jsme se vrátili Poměrně rychle zase zpátky, ale odrazili jsme se. Vrátili jsme se, odrazili jsme se zase ještě jednou a teďka jsme zase nad tím. Takže uvidíme, já teďka na tom nechci nic speciálního kreslit a taky nejsem trader, na to můžete sledovat jiné kanály. Já prostě postupně dokupuju a držím. Ale je to určitě lepší, než kdybychom se dál plácali v tomto trouhelníku, protože aspoň pro zatím jsme zatím nad ním. Každopádně, ještě předtím, než se podíváme na novinky, tak tady mám opět další. Recovery seat, zase od recoveryseed.cz, takže díky moc za zaslání a já to teďka můžu dát tím pádem do soutěže. Pokud chcete vyhrát tady tento set, gravírovací pero a tady tuhle tu kovovou deskičku, kam si to můžete všechno napsat, těch 24 slov, tak jediné, co stačí udělat, opět dát jakýkoliv komentář pod toto video, napište tady jakýkoliv komentář a já potom zase v průběhu týdne, někdy v nějakém následujícím videu tento týden, vyberu nějakého náhodného výherce. Takže pokud chcete zkusit vyhrát, určitě napište jakýkoliv komentář a pokud se chcete na recovery jako takový kouknout, tak máte samozřejmě odkaz v popisku tohoto videa. Co si teda ale Elon Musk opravdu myslí o Bitcoinu a obecně o kryptoměnách? Protože pokud jste náhodou neviděli mé páteční video, tak Elon Musk se dal do popisku u svého Twitteru jenom hashtag Bitcoin a vůbec nic dalšího. Proto taky cena Bitcoinu tak hodně vyrostla a potom se zase vrátila zpátky, protože on to nějak nekomentoval. No a včera večer dával právě na Twitter, že dneska ráno v 7 hodin českého slovenského času bude na Clubhouse na té nové aplikaci, kde můžete poslouchat různé lidi. A já jsem ho tam právě poslouchal a naštěstí se dostalo slovo právě i na Bitcoin a kryptoměny, protože bylo samozřejmě, jako plno lidí se zajímalo o to, co teda tím Elon Musk myslel, jaký na to má názor a takhle a já jsem to poslouchal a Elon Musk byl hodně takový opatrný, říkal, že jako, že si musí dávat pozor na to, co vlastně k tomu řekne, aby zase nevyvolal jako prudký nárůst nebo pát té ceny, ale v podstatě řekl, že teda se stal nějakým fanouškem a podporovatelem toho Bitcoinu a že si teďka myslí, že teda už jako přišel pozdě, že už jako to nestihl ten start toho Bitcoinu, ale že je teda jako jeho podporovatel a že je Bitcoin teďka na pokraji toho, aby se opravdu stal široce přijímaným, akceptovatelným finančním nástrojem právě pro lidi, co se ve financích pohybují. Takže v podstatě k tomu řekl, jako komentoval ten Bitcoin pozitivně, řekl, že ho podporuje ale zároveň si tak jako trochu myslí, že už je trošku pozdě v tom Bitcoinu a neřekl třeba, že by do něho investoval nebo že má v plánu ho kupovat nebo něco takového. On už si říkal, že má 0,25 Bitcoinů, což vzhledem k tomu, jaké mají mění, tak je jako úplně nic, ale je aspoň fajn, že teda říká, že si myslí, že je fanoušek, že je podporovatel a že si myslí, že je teďka už na to pozdě, že se přidal už pozdě, tak je těžko říct, třeba mu to někdo vysvětlí, já si totiž myslím, že pozdě není. Každopádně ještě je určitě dobré zmínit, že se ho ptali potom, co si myslí o dalších kryptoměnách a on tam jenom tak ze, srandu, ze srandy zase zmínil Dogecoin, ale jinak řekl, že vlastně nemá nějaký silný názor na další kryptoměny, že ho ty další kryptoměny nezajímají, což je přesně taková ta klasika, že když za váma někdo přijde a řekne, tahle ta kryptoměna je super, Tahle, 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 tak ty instituce a takhle, tak je zajímá Bitcoin a možná tak Ethereum. Takže zase prostě další klasický příklad Elona Muska, on ví, co je Bitcoin, zajímá se o Bitcoin, je podporovatel Bitcoinu, potom znám Dogecoin, protože to je prostě jenom takový coin, který vznikl jako vtip, který prostě k ničemu není, ale že by se zajímal nějaké další kryptoměny, o nějaké DeFi projekty nebo tak, tak to prostě mu je úplně jedno. Každopádně, když se teda ještě dostaneme k tomu, jak si Elon Musk dal právě to hashtag Bitcoin na Twitter, tak vidíte, že další lidé se ho dali taky. Třeba Mr. Beast, což je jeden z největších youtuberů, má přes 50 milionů vlastně odběratelů na YouTube a přes 9 milionů odběratelů i na Twitteru, tak zase taky jenom hashtag Bitcoin. Elon Musk, hashtag Bitcoin. Jack, což je zakladatel Twitteru, taky jenom hashtag Bitcoin. A myslím si, že i vlastně zakladatel Redditu měl taky jenom hashtag Bitcoin. A to jsou prostě obrovsky vlivní lidé. Mr. Beast Okay, tak je jakoby youtuber, který ale na kterého sleduje, kterého, sleduje plno lidí, ale Elon Musk, nejbohatší člověk na světě, Jack, zakladatel Twitteru, dlouholetý podporovatel Bitcoinu a zakladatel Redditu, taky prostě to jsou opravdu vlivní lidé. A jediné, co prostě mají v popisku toho bio, tak je hashtag Bitcoin. Nemají tam, co dělají, nemají tam, pro koho pracují, co založil, nic, jenom hashtag Bitcoin. A já si myslím, že Elon Musk se možná časem dostane k tomu, že by teda nakonec třeba ještě nějaký Bitcoin nakoupil, že by nějaká ta jeho firma, ať už Tesla, SpaceX, Hyperloop, to je jedno, že by nějaký Bitcoin nakoupila, ale asi bych k tomu ještě teďka nechal čas. Obecně Bitcoin na to ranní vyjádření Maska zareagoval jako, že nic moc, že možná čekal něco víc. Vidíte, že tady tyto červené svíčky, tak tohle to je právě v době, kdy Mask mluvil o tom Bitcoinu a že se možná čekalo, že právě ohlásí jako držím už hodně Bitcoinu, nakoupil jsem něco takového. On nic takového neřekl, takže bylo tam vlastně trošku zklamání toho trhu, ale já si myslím, že mu prostě musíme dát ještě trochu čas a že třeba na to přijde. Třeba ne, ale třeba taky nakoupí. A pokud jo, tak to bude jenom dobře. Když ne, tak se v podstatě nic nestane. On dotekne nakupoval, a Bitcoin rostl 20 000 na 30 a na 40 tisíc úplně v pohodě i bez něj. Pak tady máme zprávu z Indie, a Indie má údajně zase v plánu banovat, zakazovat kryptoměny. Tohle to jsou jenom takové zvěstky, není to vůbec jasné, ale nějak se to jako prý A já jsem tady k tomu trošku skeptický, protože už několikrát jsme tady měli zprávy, že v Číně se zakazuje bitcoin, baduje bitcoin a bitcoin půjde kvůli tomu na nulu. Už několikrát byla i ta Indie, že se tam bude zakazovat bitcoin nebo obecně kryptoměny a zatím jako nikdy z toho nic extra moc nebylo. Tady se, tady se píše, že oni by chtěli zakázat ty takové ty privátní vlastní kryptoměny kvůli toho, že chcou zavést svoji vlastní státní kryptoměnu. A to je určitě možné, protože Indie má tu svoji vlastní měnu docela jako špatnou a tím, jak je hodně protekcionistická, tak by si prostě možná tady tímhle tím pomohli, kdyby se zavedli vlastní kryptoměnu, respektive by zase oddálili ten konec, nebo prostě by si mohli tisknout víc té vlastní kryptoměny, dodávat dá přímo do peněženek uživatelů napřímo a takhle. Každopádně tady ten bán těch ostatních kryptoměn, oni samozřejmě nemůžou Bitcoin jako takový úplně zakázat nebo zrušit. Oni prostě co samozřejmě můžou udělat, tak je říct, že je nelegální ho držet, nelegální ho nakupovat a prodávat a tím pádem prostě ty oficiální směnárny v Indii nebudou moc fungovat, startupy nebudou moc používat Bitcoin nebo další kryptoměny a podobně, ale samozřejmě Bitcoin jako takový bude pořád fungovat dál. A hlavně, jak říkám, tohle to jsou zatím prostě jenom zvěsky, kterých už jsme tady měli plno. A já bych si nejdřív počkal, jaký teda ten zákon bude, jak bude vypadat, pokud vůbec nějaký bude, co bude zakazovat, co bude povolovat, a potom bych se o tom jako nějak dál bavil. Zatím tady to je jenom taková poplašná zpráva, která už tady byla několikrát a ve výsledku nevíme vůbec nic. Takže s tímhle tím bych počkal a zatím k tomu prostě nemáme žádné detailnější informace, jenom někdo napsal, že by se to údajně mohlo stát. Co je ale mnohem pozitivnější zpráva, která je dokonce i ověřená, tak je, jak mluví VISA, respektive její CEO, její ředitel o kryptoměnách. Protože VISA teďka měla nějaký zase earnings call za první kvartál prostě s investory, jak se jim dařilo a mluvili tady mimo jiné právě o kryptoměnách a mají to tak rozdělené do dvou segmentů, mají vlastně rozdělené kryptoměny do typu kryptoměn jako je Bitcoin, které se vlastně můžou fungovat vlastně jako takový uchovatel hodnoty a potom do kryptoměn typu stablecoin, kterými podle nich se dá jakoby platit normálně jako klasickou fiat měnou. A říkají tady, že si teda myslí, že jsou teďka v unikátní pozici, díky které by mohly pomoct kryptoměnám stát se bezpečnějším a použitelnějším platebním nástrojem. A zároveň, že teda si myslí, že jsou tady ty dva proudy, kryptoměny, které se můžou stát nějakým uchovatelem hodnoty, jako je Bitcoin a právě ty stablecoiny. A že co se týče těch kryptoměn, jako je Bitcoin, které by se měly stát uchovateli hodnoty, takže tady chce být Visa jako takový most mezi těmi fiat měny a mezi tady touhletou specifickou kryptoměnou, která prostě může být uchovatel hodnoty, jako je Bitcoin. A chtěl by právě zákazníkům pomoct jednoduše tady tuhle tu kryptoměnu nakoupit. To znamená, že říkají tedy, že jejich strategie je spolupracovat s různými těmi peněženkami, kryptoměnovými směnárnami a podobně, aby právě jejich uživatelé mohli pomocí Visa karty si buď nakoupit tady tu danou kryptoměnu, anebo ji prodat a případně, aby si ní třeba mohli zaplatit i u těch prodejců, kteří podporují právě Visa karty, což je prostě 70 milionů obchodů. Všude, když tady jdete po České nebo Slovenské republice a můžete platit kartou, tak je to terminál, který podporuje Visa karty. Takže to by samozřejmě bylo super. A potom, co říkají dál právě těm stablecoinům, takže ty stablecoin vidí spíš jako takovou inovaci těch klasických vlastně Fiat peněz, že můžou fungovat úplně stejně jako ty Fiat peníze, ale že díky tomu by to prostě mohlo být levnější třeba posílání peněz všude, možně po světě, že by to prostě mohla být taková jakoby inovace těch klasických Fiat peněz, tak jak je známe. to jsou samozřejmě pozitivní zprávy, ale zase na druhou stranu, o TV se už se mluvilo, myslím i minulý rok, byly tady nějaké novinky a... Zatím se prostě jako nic extra nezměnilo, oni o tom mluvili na nějakém kolu s investory, ale vlastně ve výsledku jako se nic neděje, takže tady bych byl taky jako ještě opatrný a určitě bych počkal. Protože ve chvíli, kdyby Visa zprovoznila nějaký platební most, že byste mohli přímo přes Visa kartu bez nějakých prostředníků, bez nějakých dalších aplikací platit ve všech obchodech vlastně kryptoměnama, tak by to bylo super. Ve chvíli, kdybyste mohli přímo pomocí Visa karty prostě si nějakým způsobem jednoduchým nakoupit kryptoměny, bylo by to super. Ale zatím se tady Tohle to prostě neděje, zatím oni to jenom někde zmínili a já bych si na to počkal. Pokud by se to ale stalo, tak by to byla určitě super pozitivní zpráva pro kryptoměny. No a jenom taková poslední zpráva nebo upozornění na závěr, tak možná jste si všimli, že přes víkend se zase vyrojily novinky: Hle, půjdeme napumpovat XRP jako kryptoměnu. Dneska prostě odpoledne všichni nakoupíme XRP a budeme ho držet, nikdo ho nebude prodávat a hrozně mu naroste cena, stejně jako to bylo minulý týden u těch akcí a prostě všichni vyděláme tisíce procent na zisku. A tohle to jsou samozřejmě takové ty zvězky, jako jo, tak všichni to koupíme z českého a slovenského času, to bylo ve 14.30, tak všichni to koupíme přesně ve 14.30 a tím pádem úplně jako napumpujeme cenu a nikdo z nás to nebude prodávat, takže prostě cena půjde výš a výš a výš. Samozřejmě, co se v tuhle chvíli stane, když se to takhle zveřejní o víkendu a už se kolem toho chytá ten hype, už všichni jsou z toho nadšení, no tak vidíte to tady, ta cena prostě už rostla předtím, začala růst prostě už z nějakého 29. 30. prostě už to rostlo 31. 1 a samozřejmě teďka, jakmile se to mělo stát, tak typujte, kdy zhruba bylo těch 14.30, kdy teda měl začít ten obrovský nárůst, kdy to měli všichni kupovat. No tak samozřejmě, že 14.30 je tady tahle ta největší červená svíčka. Protože vy, když dostanete informaci, hele, 14.30 to všichni začneme kupovat, tak co uděláte? Řeknete si OK, tak já to koupím už teďka, protože ono už to začíná růst a tím pádem na tom vydělám ještě víc. A navíc všichni, co mají nakoupené obrovské bagy, ty velryby, prostě co to drží, tak to taky vidí a řeknou si, no tak to je ideální šance to prodat. A ve 14.30 se stalo jenom to, že to prostě všichni prodali. A když se kouknete, tak prostě z toho vrchu, což bylo někdy ve 12, dneska prostě za nějaké dvě hodiny to spadlo o 45%. Takže nenechte se tady na to nachytat ještě u takových malých coinů, že jste viděli, že minulý týden vyrostla nějaká akcie, OK, ale prostě natajmovat to, tak abyste to chytli, to podle mě vůbec nemá cenu. A hlavně ve chvíli, kdy tam je nějaké přesné datum, jako kupujte to od, za dva dny od teď prostě, tady v tuhle tu hodinu, tady v tuhle tu minutu, tak to je úplně jasné, že v tu chvíli se to zřítí, protože všichni jenom čekají právě na to, jak se to vyhypuje do té doby a jakmile ta chvíle přijde, tak to všichni prodají, protože už jsou v zisku a vyletí z toho. Takže pozor na to, já bych určitě takhle nespekuloval prostě nějak krátkodobě, když uvidíte někde na Telegramu nebo že vám někdo napíše, hele, takhle to teďka vyženem tu cenu, většinou se prostě v tom akorát spálíte. Takže na tohle to bych si dával pozor a to je ode mě už pro dnešek opravdu všechno. Pokud chcete vyhrát, recovery tak jak říkám, jakýkoliv komentář mi napište tady pod toto video a vylosuju vás někdy v průběhu tohoto týdne. Určitě se těšte na zítřejší video, protože to je podle mě opravdu super a možná by vám mohlo vydělat dost peněz. A to je ode mě, jak už jsem říkal, asi opravdu všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak mu jako vždycky dejte like, ale hlavně nezapomeňte odebírat tento kanál, a víte o všech dalších informacích ohledně kryptoměna Bitcoinu. A já se na vás budu těšit zase příště.